jsou to nezkrácené okruhy, tak to se nám objeví na prvním místě. Startovní číslo 601, nejlepší start pro závodníka. Nádherný, hele. Na té rovince hezky spolupracujte a jdeme. Krásně, Jonáši, nikdo ještě nevěděl. Závodník, který se postaví za druhý stupinek a pozice číslo 3 a také obrovská hladost zasloužená na prvním, druhém a třetím místě. Jonáš Dřezina na poslední čas 44 minut a 22 vteřin se ztrátou 8 vteřin Josef Jelínek a se ztrátou dalších 12 vteřin a 20 vteřin. Startovní číslo 618, šesté místo pro Adama Kašpara mezi českými závodníky, který na páté pozici. A za druhý kolo udělal 30 vteřin. Pěkný Jonek. A pořád tam tý pek se tam takhle bánil, tak jsem se snažil nějak opět, ale tak nějak mi to nešlo, jsem to měl nasral. Ceny nejúspěšnějším karetům bude předávat zástupkyně společnosti Vital, paní Michala Dřívová.